Dnešní díl našeho dokumentu věnujeme lokomotivám, jejichž provozní význam už zcela odnesl neúprosný tok času. Svou kapitolu československé železniční historie ale napsali a ta si připomínku určitě zaslouží. Jedná se o karkulky, lokomotivy původních řad T444-0 a 1, pozdější 725 a 726. Připomeňme si úplný závěr jejich provozu v našich zemích tak, jak jej zachytil objektiv naší kamery od roku 1996. Asi nejdelší a nejznámější uplatnění v českých zemích měly karkulky ve strojové stanici Polička. A proto začínáme naše obrazové putování právě tam. A jako obvykle si k tomu uvedeme několik obecných údajů. Konstrukce lokomotivy T444-0 pro lehkou posunovací a traťovou službu byla navržena v pražské lokomotivce ČKD, kde byly v roce 1959 také vyrobeny dva prototypy. Sériová výroba byla předána do turčianských strojární v Martině. V letech 1962 až 65 tu byly vyrobeny stroje T444-003 až 113 pro ČSD.